Takže čau lidi, já vás tu vítám u druhého dílu z druhé série Stack It Light. Konečně. A dodělal jsem teda ten baráček, netrval to na čas dlouho, bylo to docela spíš na kopání, takže jsem rozbil ten aerokrump a skoro jsem mi rozbil aerobikrump. Si chtěl udělat strop, všechno, má to udělaný. Dovypalovalo se mi něco, ano, našel jsem víc ironů, protože ještě tady jako byl. Díra, potom by se těžily ty irony. A jiná taková zajímavá věc, našel jsem tu moji čáteční mini jeskyňku, tady také cestičku dělám. Tak. To je všechno nového. Jenom jsem to dovypálil. A v tomhle díle tady udělal waypoint, takže někomu to možná docvaklo, že v tomhle díle budeme na rubber tree, budeme hledat rubber tree. Bude noc. Se dokouknout, co to je za zvířata. Ovečky. OK, vezmu si za sebou takovou cestovní postel, protože věci se mi to nelíbí. Můžete? Tak, děkuju. Ještě ty, třeba obrázek. Ještě jdu. S tam rovnou dole vyspím. To je divný, že když nenatáčí. Teď je mě sranda, když nenatáčí takovou 100 fps. No úplně 20, myslím, že to třeba klesne na 30 a 20 max. Jak mi to sice nevadí, a protože tady ty prohlásci sem. Nevadí. I had. Jo, jsou tu handsovky. Iron handsaw, ale já si třeba vyrobím green sapphire handsovku. Tak rubínovou handsovku, tak. Ještě 2 železa a tyčky. Tak ruby handsaw. Děkuji. To se tohle půlet. Rubinovou. Jo. Marble slevy, marble panely. Tak. Pak vyzkouším, že když položím kabele, že na něj také bude položit slep. Který vypadá jako kdyby byl zatemněný, co se mi teda vůbec nelíbí. To fakt. Viděli jste to? Že na ně položit torčku. Tady vyzazuje úplně jinak. Když udělám, musím rozpůlit marble blade. Dokázat, jo, marble blade panely. Jak? Nevidím torčku. Taky úplně jinak. To úplně jiný. Z toho složíme blok marblu. Z toho rozložíme. To bude teda úplně výborný, je triple panel. A nevím. Tak jsem. Jako sebou na cestu potřebovat nebudu, akorát postavu. A vezmu si s sebou jeden trítep. Ne, oba radši. Bych našel třeba bažin, protože tam je fakt hodně rubber stromu. Tak bych jsem trošku do toho zažral, do toho trýtepování. Tak já jdu. Doufám, že to nebude přes celý díl, protože se stihnu jít vrátit domů. A možná vymyslet, jak udělat, co udělat s těm panelama, jestli se dá dělat přes kabeláž. Zkusíme se jedat tímhle směrem. Pokud rychle les nebude končit, tak to bude špatné.
Já doufám, že bude končit co nejrychlejší. Vypadá to, že tady je moře, nebo obří jezero. Vypadá to spíš... Bažina! Jo! Bažina tam bývá hodněkrát, tam bývá rubber stromy, ale roklina. To je úplně waypoint. Roklina. Roklina. Tak. Takhle roklina. O, jo. No to já chci. Kde je ten jeden jíl tady? O, sugarcane. Taky se mi líbí. Čau, dubový stromy. Jabko! Jo. Jabko. Dobrý na pivo. Jsem měl štěstí, že prostě v bažinách se nacházím. Myslím si, že v bažinách jsou právě že stromy. Když nezabijeme, je to dost daleko, 250 metrů, je táhnout vážně nebudu. Jenom kvůli enchantingu. Ten enchantingu, já to říkal. A najednou jsou tu hned 3. Tady jedna rezina. Kde to je? Jo, to mám v sebe. Tady myslím, že se někde viděl. To jsem stál. Tak to já můžu pokácet. Tak. Co ty? Co to je vidět? Tady to je. Tak. A budeme mít gumičky dost. A hlavně máme saplingy. Mně nepadly saplingy. To je špatný. Yep. A je tu krize. Našli jsme rubber tree. A je tu krize, protože to vypadá, že ta bažina končí. Takže to je krize. Že nepadl sapling. Ale ani jeden. Tady jsou různý ty mini ostrovky, jestli na nějakém mini ostrovku nebo další rubber strom. Prosím, prosím, rubber strom. Tam je ta trhlina. Že jo, tam je ta pukla trhlinka. Jo. Dobře, co se to si vypnout a zapnout. Šujet. A vůbec žádná jeskyně. Počkejte, odhlasím. Shooting down internal server. Série 2. A už se to načetlo? Jo. Načetlo. Tady. Zkusit. Sim. To je docela nepříjemné, když to konečně najdete. Nemáte od toho sazenice. Tohle džungle tam mi nevadí. Obří rubber tree stromy a země. Jangu má, akorát, že to je nejlepší to spíš spálit. Jak je ta kračka? No jasně teď si. Ach jo. To je tak špatný. Kurňa. A už úplně jo. Jo, že jsem je našel. Úplně jo. Já je našel.
Já jsem se chtěl strašně radovat. Pevnost! Yes! Tak to se můžu. Se můžeme radovat. Pevnost, jo, pevnost. A oni strašně hodně šukrky. Takže to je úplně výborný. Vážně, tady je fakt hodně sugarcane. Pumpkiny! Ty si rovnou vezmu. Pumpkiny. Pumpkiny. Joho, pumpkiny. Jsme v paláci. Tudy to musíme vykopnout. Tak. Wow. Bronzové věcičky, tak to si hned nasadíme. Bronzové věcičky jsou dobré. Bronzové věcičky. Další bronzové věcičky. Tohle je elektromet, šaj. A Bane of Anthropos, to druhý bylo. Máme tady page na svět, ve kterém bude Rainbow. OK. Máme si TNTčka, jen tak, jako suvenír. Kde jsme tady byli? A už to ale pryč. Naschledanou. Asi se vrátím domů. Jsou si tady ty brzí sugarcany. Ještě tamhle ty, že bych si vzal. Pumpkiny. Nevím, jestli budu vůbec potřebovat pumpkiny, asi jasně. Tady je to úplně obrovský rovný. Ty krása, vidíte to? Takový obrovský rovný to tady je. Kdyby byly normální rubber stromy, kromě džungle všude. Tady ve sněžném biomu. Tady v tom smrkovém sněžném. A tady je normální tráva, zázraky. Takže není zasněžená, není takováhle normálně smrkovém biomu. To úplně ta zelená. A to jsem stejně jel na. Tak vypadá. Tady je to obrovské. Já ten krumpáč tady. Tudy. Tak a konečně doma. Ale já nebudu říkat konečně doma, protože nemám sapling rubber tree. Stromu? Nemám. Tak vyrobil extraktor a jel na extraktoru, ne ty boho, to by nešlo. Že bych chodil do ty džungle a vyextraktoroval bych tam to, měl bych jako dost gumy. A půlku bych čas tak bych spal, tak bych proměnil. Teď na ty prasata kašlu. To je tam, to vypadá, že se tam mění biom. Vlastně na tom ostrově a mění se tam taky biom. OK. Změna biomu. Kráme moc nemohla, protože tohle je pláně. Pláně a je tady ještě k tomu láva na ty pláně. Načítá se mi tady to hrozné. Pro mě líp načtený svět aspoň. Tam je tudy. Tudy se zdá, že ne, ten je. Tohle je les těch sníkových lesích, tohle. To mlýna. Tak ze zhora je to světlejší. To by se dalo říct úplně jiný. Ale, co vidíte to vlevo nahoře, to na minimapě to obří
je obří část šutrů. Hej, vybuchla atomovka, ne? Ty voho. Tady nevybuchlo, neudělal to díru. Tady také to udělal tu díru a roztříštili se ještě navíc z té bomby kameny, ne? Ty boho. Hele, další džungle. Do prčic. Se spat. Budeme to spamovat? Tak za chviličku to chce. Tady vyvazujeme stromy, abych viděl. Dřev tady v tomhle je malá šance, dost malá. Fakt malá šance na nalezení dobré. Stromu, ale je. Dá se to položit na listy? Nedá. Rubber tree strom. Tak. Chvilku ke mně a několik tudy byl rubber tree strom. Tady je. Miláš. Nevím to někde. Ty by ho pojít vodný. Co je tohle to za tmavý dříví? To bylo jenom ve stínu. Ale. Jedna sazenice. Jo. Mám sazenici. Rubber tree stromu. Tak já teď asi už půjdu domů. Protože to lagování, protože se to načítají fakt. No další je rubber tree strom. Nebo to je stín, to je ve stínu. To bylo jenom ve stínu. Sugarcane jako blázen, hele, krabičky zabíjeme. Kuži. Krabičky, jdu si pro vás. Krabičky, podvodný. Tak 7 kůže. Sugarcane. Jak dlouho natáčím? 17 minut, to je super. Možná stihneme něco i udělat. Sice nemáme ho moc kopru na kabely, ale 3 kopry, 6 kabelů, to je dobrý. Co chci a to dvojna. Kabelku, ok. Bom. Ok, ne teda. Tak přibližně 180, co to nemůžu říct 200, kdyby to 200, tak minus tak 20, no. A 180 baků od domova. Ještě jaký jsem našel. Bude k diamantům. Diamanty. Dá se to. Jídlo. Kravičky. Ale jenom jedna to tak vypadá. Ne, další. Vážně, 177 metrů. Nic táhnout nebudu. Ty kráso, 5 FPS. Bude tomu asi, že to bude docela zalagovaný video, akorát se načítá nově. Kdybych tam šel to načtení, tak by se mi to mohlo asi tak tolik nelagovalo. A kdo by byl chytřejší, tak by to poznal, když mi normálně jede na 20 FPS. Tak by bylo asi logický, že by se mi to lagovalo. Máme 20 bone mealů. A proč je tohle tady v té čestce? Já zrovna nevím, proč to bylo tam v té čestce. Já jsem to šel. Budeme si hrát Street Weapon s tímhle.
Tohle si tady tohle si odložím. A 20 bouny. Co nejblíž. Kde jsme to mohli dělat? Já bez stromu, kde to je? Tady. Výborně. Tak už jsem bez sazenice. Dá se nějak vyrobit travertý sep. Ale k čemu se využívá rubber? Se 50 EUčí. Tyčky. Když smeltuje, tak rovnou čarpou. Když smeltujete rubber wood, tak má jungle wood. To říkám, no, smelting jungle wood. To produkuje stejně 750. Okay. Tak já jsem na tom špatně. Fail. Ale potřebuju to, musím to využít, abych si vyrobil generátor a extraktor. Pokud teda přibude dost gumy. Tady z toho. To proměním všechen kopr. Tak, 30 kabelů. Si rychle začnu vyrábět baterie. Tak také 3 sugarcany. Kůži. Přidal jsem si do toho mod. A to je Easy Crafting mod. Easy Crafting Table mod. 4 redstone. Uvidíte, jak ten Easy Crafting Table bude užitečný. Takže můžu to udělat tady takhle malé. Mě tam ukazuje, co jsem surovina, co mám právě v inventáři, se dá všechno vyrobit. To je hodně, protože tady to bych hned měnil ve dřevo, protože to pak hned všechno zmizelo. Tak. Takže bude potřeba tin, redstone, refinery, které nebudu dělat, takhle 14 vypálit, dám. Je uhlí. Guma. To jsem to ještě neobjevil. OK, iron furnace. Electric furnace, vážně, teď nechci. To je generátor, tak. Takže budu potřebovat ten machine block. Jo, 8, takže 9 refinery teda. Dobrý, já na to mám. Jo, fuj. Jsem si říkal, tak jo, když jsem si říkal, že jsem úplně vpravo. Tak. To dělám si tady tak kábliky. Co jsem to udělal? Jsem lagnul. Jsem to trošku lagnul. Jo, se to načetlo. Kde mám sakra svůj obvod?
mi tak nejde vyrobit obvod. Jep. Kam do psí prdelky? To si. Co ještě chtěl vlastně všechno? O, ještě baterku a 2 kabely. Píčovina tahle věc. Lidi. Teď se mi to nebudou přát. Ale řádně mi za to hejt. Je to jedno. Já ten věc zničím a dám si ty kraftící věci do inventáře. Tak co to obsahovalo všechno? Takže Electronic Side Switch mi to dá. Mi dáš? Ne, 64, já říkám 1. Tak, baterku. A to dřevo obstojím. Ne, 16, já chci jenom 1. 2 kabely, ale ty kabely vážně chci. Kábel. Tady. Bez 2. Mám to u sebe? Já ještě mám, sakra. Tak ty vypadni. Se omlouvám, musíme to zničit celou sérii, mě to bude jedno, já budu točit dál. Stojí mi to za to. Extraktor. Tak, super. Je to jako muzika. Kdo řekne super, to říkáte pravý. WTF, co to sakra zase mám? A proč co se stalo, že jsem to vytěžil? Jo, tady extraktor. Kde je? To mi nic nepadlo. Extraktor. Já mám zpátky ty věci u sebe. Já mám ten obvod, takže extraktor se vyrobil. Takže já ho musím dát znova. Že se nic nestalo, se omlouvám. Prostě se to docela buguje. Tady je. To si děláte srandu. Já teď zničím. Tak. Se za to omlouvám, co tady dělám za cheaty, ale prostě. Takhle trošku. Nabijeme se energii a na. Šup do tebe ty rubber booty. Jo. Najdlouho natáčím. 27 minut. Mám ještě na obvod. Nemám. A co nemám? Nevím, co na něj nemám, ale měl bych na něj mít, ne? Electronic Side Switch, jo, tady je, tak. Já mám rád, že to vyhledávám. Že všechno neukáže. Bude trošku, tak. Jo, je to potřeba na electric furnace, že jo? Jo. Iron furnaceku. Jdeme podívat se tady v tom. A železa, jenom 5. Tady by se měla objevit electric furnace. Mám jedno. Kableky. Za 9 minut. Kábel. It's a kábel.
aby mi jela i ta elektrická pec, tak si vyrobíme ještě baterie. A nebo rovnou Bedbox. Objeví se mi tady. Bedbox, tady je Bedbox. Tak. Loučím a čus!